Strana 16, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, k zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak tohle si tady ještě takhle potrhnu, abych na to nezapomněl. Čteme úlohu. Počítačové věry mezi sebou volili velitele na následující funkční období. Velitelem se měl stát ten, který během posledního měsíce dokázal napadnout nejvíce počítačů. Tak se podíváme na ty kandidáty. Slibovník napadl 73 300 počítačů, packal 214, no Packal. Neviňátko 76 400, pěkný nevinátko. Lákal, 2200 a zákeřník, no, 98 550. Takže já už vidím toho vítěze, těch voleb, to je jasně zákeřník, který z víru se stal velitelem, tak to už jsem teďka řekl, ale pro jistotu si ještě ty kandidáty srovnáme podle velikosti. Takže nejmenší číslo je tady 214, odškrtneme, potom je menší než 2200, očkrtneme a teďka slibovník 73300, taky očkrtneme, je menší než 76400, No a ten zákeřník to je jasně na první pohled nejvyšší číslo. 98 550. No, to bylo radosti asi u majitelů těch počítačů. Je to tak? No, jo, velitelem se stal věr zákeřník. Jdeme na B. Okolik počítačů více než packal měl na svědomí slibovník? Takže pozor. Packal slibovník. O více, takže musíme zjistit rozdíl, čili 73 300 minus 214. Ta chviličku počkám, vy to vypočítáte sami. Tohle je lehký. No, 73 300 minus 200 100 minus 10 90 minus 4 86. Tak, 73 086 je rozdíl mezi nimi. Mm -hmm. Tak, jdeme dál. C. Jaký byl rozdíl mezi výsledky, kterých dosáhly věry na prvním a druhém místě? Takže ještě, že jsem si to srovnal. Tak první a druhé místo, to je tohle. Takže, co mám dělat? Rozdíl, čili od toho většího čísla. Odečítám to menší, no a vy už 76 400 počítejte. Zase se na chviličku odmlčím. 98 minus 76, 20. 22, 1500 minus 4, 150. Dostali jsme se ke stejnému výsledku kontrolujeme, 22150, 150, rozdíl byl. Výborně, a teďka, kolik počítačů dohromady napadly? Lákal se s libovníkem, takže lákal, který to je, tedle, 2200, dohromady, takže plus libovník, toho už jsem tady jednou měl, 73 300, tak, zase chviličku se odnočím. 2000 plus 73 075 200 375 500 je jejich společný výkon. Tak máme počítáno další úkoly a vyřešte je tak. Můžete porovnávat jednotlivé věry, můžete je společně sčítat, no prostě podle libosti.